Takže nacházíme se dneska v Brně před kdysi slavným hotelem Bobby Centrum. Říkám kdysi slavným, protože pak byl jednu dobu hodně vybydlený. Dneska už asi zase maká, nicméně už je to trošku zašlá sláva. V každém případě dneska nám nejde ani tak o tenhle ten hotel, ale jde nám o Fusion Fight Night. Mnozí z vás tady možná byli někdy na party, takže vědí, že dlouhou dobu tohle byl jeden z nejzajímavějších vůbec prostorů, kde pořádat party, ale taky kde pořádat turnaj, protože tohleto kaskádovité prostředí, naučení fanoušci a velmi zajímavá hala, to si myslím, že bude zajímavá zastávka. No a máme s tou Fusion, který pořádá Martin Karajvanov, tak se na to pojďme podívat. Před halou normálně potkáš lidi, kteří se tady toulají už tejpama. Mikky ryba. Ukáž, jak to máš. Jsou takový jako hodně lehký. Odflákli na stryťáka, hodně, jako podívej se. Tam není nic, ale tam není nic. To by v MMA neprošlo tohle. Tak dneska KO? To asi ne, já jsem bodař. Bodař? Budeš to trápit dlouho, jo? Pinkám si to. OK, tak těšíme se na to. Tak sanitka snad nebude potřeba dneska. Zdar chlapi, já bych tady měl mít nějaký... Jdu to komentovat pro O2. Komentovat pro O2, jo? Aha! Ano. Hej! Smalený. Co? Jde smalený. Co jsi dělal? Na horák. Na horák? Na horák pálilo slunce. Krásně ale pálilo. Dost? Dost? Úplně, jo. Dneska mě slezla půlka obličeje, jo. Jo, jde to vidět, ale. Plásal jsem rudy jak rak. Komu budeš pomáhat dneska v rovu? Komu? Na našim borcům. Peňázkovi? Peňáz. Vyhraje titul? Vyhraje. Připravený? Já doufám a věřím, když se udrží na úzdě a bude prostě dělat tak, jak má, tak urve to. A rozbije tě ve stand-upu, Matěj? Ne. Ne? Nikdy. Nikdy. Když moderuješ ty eventy, tak jsi vyšňořenej. To jsem vyšňořenej, ale dneska jsem beach boy prostě. To jsi měl říct, aby se s tím nesral. Jsi připravený? Jasně, jo? Parádně. Dneska Pepa bude totiž ten, co to odmaká, on to ještě neví, a teď se to dozvídá. Aha, dobrá a já zpráva. Jsem odborný komentátor, ty jsi dneska komentátor jako ten, co dělá... Jo? Tu černou práci. Jsi jistý? Jsem, protože já jsem na rozdíl hodně odborník na K1, takže. OK. Jo? Takže ty budeš říkat ty úvody, ty sračky, co vždycky říkám. Já budu vtipnej a já budu jenom nepříjemný low kick. Opravdu vidím ve stand-upu. Jsem rád, že jste domluvili. Počkej, podívám se ještě do vozu. Jdu tě točit, říkám, že jsi jediný režisér, nazdá, který má zkušenost s bojovýma sportama vlastní. Vypadá to tak. Že jo? A teď už, ale už to děláš sám, koukám celý. To jsou předzápasy, takže to je takový jako... Pohodička, my začínáme v 7 s přenosem. Hello, mistra, how are you? Good, ja? You? Yeah, okay. Very good. What about Tomáš? He will win today? He's a good chair. We'll yeah? See, yeah. Čau. Co ty, kolik ti je? 12 bude. A 11 je. A 11 je? No. A co bude, KO? Pokusím se, no. Jo? Má lidi radost. Ať mají lidi radost. To make a video with you. How are you? I'm fine. Yes. Yeah? You fine? Yes, yes. You are a heavyweight today, no? Heavyweight today, yes. 200 kilo. Yeah. 200 kilo was the fight. So we'll try to fight. So you're gonna do it. And what's your weight, man? No. 200. Yeah? Yeah. And you got new teeth, no? Show it to me. Show it to me. Golden teeth. Ah. Good luck. Thank you. Holandská šatna, že? To jsou kluci, kteří jsou odchovaní nesmyslem, mají většinou daleko víc zápasů, než přiznají. Samozřejmě šatna zahraničních lidí, kteří tady se připravují na zápasy. Tak uvidíme, jestli mu nepřibudou nějaký další zuby zlatý.
Tohle šatně v MMA nezažiješ, protože tam samozřejmě se nesmí nikdo vůbec mazat. Zatímco kluci v té boxu, protože se po sobě neválej, ty to necítíš, ale tady to úplně jede tajskýma mastěma. Ti jsou namazaný úplně celý. Zahřejou, rozcvičí, trošku se tím protáhnou, svaly. Ale když se ty dostane do očí, nebo se sakra nepříjemný. Když se podíváme ještě do český šatny, jaká je nálada. Vždyť tak tam Tomáš Hron ještě nebude. Takže taky zkušený frajer. Tady vypadá. Money peňáz. Nějaký prachy. Money maker. Bude to nejcennější titul? Asi jo, zatím VMC, no. Tak v tajském boxu nic víc není. Není nic víc? Nic víc. A raději bys tenhle titul nebo roztřískal Lukyho Fukyho? To je otázka na tělo. Ale myslím, že Lukyho Fukyho bych taky spouk potom, no. Chtělo by to. Tak za malé Machajdověš. Zdravím, Hanu Marici, brávo. Počkej, ty zaskus. Proč mu píšeš na záda Vasily Čurá? Asi to tak je, vole. Co ty obojetníku? Jsem naštvaný, nikdo nechce zápasit, všichni se to posterové. V čem? V ničem, vždycky odříkají zápasy všichni. Všichni odříkají? Všichni odříkají. Vasil točí zápasy v K1, v boxu. V MMA už si šel jeden zápas? Mám jich 5-6. Vy? A prohrál? Mám tam na Šerdogu, mám 1-1. 1-1 na Šerdogu. A reálnej skore je? Myslím, že mám 6 zápasů a 4 výhry. Tak mi ho vezmám do oktagonu. Už mě nabízeli, mám tady zprávu Sixer. Ale, vidíš, ale. Tak už nic, vole. Už zase nás přeplatili. Asi nic. Promoté roku, vole, určitě bude. Asi z toho nic nebude. A co děláš nejradši vlastně? Všechno. To je jedno, to je dobrý zápas. Nemáš jako jeden styl, který... To je jedno, když je dobrý zápas, to bude soupeř, tak je... Dobrý pocit z toho. Pro dobrý pocit, ne? Ok, pro dobrý pocit. Víš, to je aspoň ne peníze, vole, ale dobrý pocit. No. Obojetník, tak už jsteš bisexuální, nebo jak to myslíš? To ještě, on to točí, vole, to nevíš. Ať to všichni vědí. Tak jo. Vědí. A co s ním je? 739, 058, takže jste, zavolejte. Co ty mi řekni, tady vychováváš? Nový Terminátory, jo? Novýho šampiona, ale budoucího. Novýho šampiona? Těmu 18, tak ještě mu dávám 2 roky. No, a s kým jdeš, šampione? Ze Srbem? Do Srbom, no. Ze Srbom. S nějakým Draganom. To nebude jednoduchý, vole. Cimeša. A Cimeša? Brácha od toho. Aha. No, tak tam jde o toto nepřepálit, protože on bude asi moc pořád. Ne, můžeme ne? Moc. My jsme se naučili běhat. Jo, naučili jsme se běhat. Běhat je důležitý, vole. Hlavně před soupeřem, když je nejhůř. Že základní věci už zvládáme. Jeden z největších zlounů Brna, tenhle člověk. Už jsi přestal definitivně? Nevím teď, co myslíš konkrétně. Rád bych přestal, ale nejde to. Nejde to. Tak to vždy mi to láká, že bych ještě jako jednou, protože ten poslední zápas úplně nevyšel podle představ. Vlastně si ho ani nepamatuju. Tak ještě jeden poslední. Takže ještě jeden. Ale když tak si udělám kariéru v boxu, nechám si dovést holuba z bilancí 2,49. No. No, to je jako samozřejmě. No, to taky jde. Naše muska pesty. Uděláme spolu rozlučkový zápas. Já první a rozlučkový. Takže takhle vypadá nervozita, nebo taky jako vtípky v šatnách, že jo? Je to hodně specifický prostředí. Tak jsme se na to aspoň podívali a teď už jdem na zápasy a do haly. Modrý, Ignacio Kani, trénuje pod hlavičkou HRJ Training in Haag, Holandsku, 19 let, 78,2 kg, 182 cm, celkem má 7 zápasů, vítězství, dvě porážky, trenérem je... Dneska se tady bude zápasit o titul evropského šampiona WMC, nebo VMC, jak říkáme po staru. Ano, říkáme VMC. A tady El Presidento českého tajboxu. Petr Hodlík, Hazard. Ahoj, ahoj. Kdo měl všechno VMC titul? Jirka Žák a kdo ještě? Jirka Žák, Lukáš Dvořák a samozřejmě z té staré gardy si myslím, že tam ještě někdo jako je. Ale s Pejvelem měl nikdy. S Pejvelem měl VMC, ten mi to taky vyčítá do dneška samozřejmě, že já, ale všichni mají opasky a já nemám žádnej. V každém případě, jak těžký je soupeř?
No, myslím si, že to soupeř je docela kvalitní, protože ho viděli diváci na Praha Early Days, kdy zápasil s Vítovcem. A Šmelcovačka to byla obrovská. Na body to nedostal, ale myslím si, že bude víc než kvalitním soupeřem pro Matěje Peňáze. A bude to určitě dobrou prověrkou na mistrovství Evropy, protože Kardaševič je ispánský fighter. Ano, ano. Tak uvidíme. Matěj, dej to. Komentátorské stanoviště je většinou nejlepší místo v hale. Zaplať pámu. Až na některý organizátory, který to nechápou a posadí tě do prdele. Dneska tady protože premiéra. Náš košilek od prvé po zápase, tak je něco špatně. Dneska máme premiéru tady s panem Čepelou. Tak to bude pěkný. Uvidíme, jak nám to bude fungovat. Máme druhého kola. Čtyři kilo, 193 cm, celkem má 103 zápasů, 83 vítězství, 17 poloher, 3 remízy z toho, 30 KO. Tak jo, tohle byl vlog o Fusionu v Brně, doufám, že se ti líbil, jestli jo, tak tam něco napiš, nalajkuj nebo co chceš, nazdílej. To je to nejdůležitější, jestli ne, tak si na to víš co. Zdar, příště.